Přinést fotbalistům z nejnižších soutěží unikátní fotbalové zážitky. Takový je cíl projektu Gambrinusu Kopeme za fotbal. Ve čtvrtek odpoledne se tak mohl B tým z Koněšína Střebíčska těšit na trénink pod vedením zkušeného trenéra Zdeňka Psotky z prvoligové Olomouce. Pravou, levou, pravou a vystřelíš jedné, jo? Snaží se co nejrychleji. Koněšín B hraje v A skupině čtvrté třídy a v současné době je na poslední příčce. Na hodinu a půl dlouhém tréninku se ale fotbalisté naučili několik nových věcí, které jim pomohou v sezóně. Tak dobrý to bylo, takový zpestření, určitě zajímavý vidět, jak vypadá ten trénink u ligového mužstva, je to úplně něco jiného. Takový rychlejší, organizovanější. Máme z toho i nějaký pěkný zážitky, jako co se týká fotbalu, tak i vlastně tady toho, že jsem přijeli prvoligoví trenéři. No já jsem spokojený, jsem nečekal, že to bude takový dobrý. No dobře, výborně. Nepodceňuj tu poslední. Do Koněšína přijel i Martin Kotůlek. Bývalý český reprezentant a držitel stříbrné medaile z mistrovství Evropy v roce 96. Také on měl pro domácí hráče jen slova chvály. No, myslím, že ze začátku byli trošku zakřiknutí, ale potom postupně se do toho dostávali a v té hře už to bylo vidět, že už to bylo lepší. I když mi tam trošku chybělo víc to je komunikace a toho nadšení, ale možná, že se trošku styděli, ale myslím, že to bylo výborné. Trénink nebyl žádný slabý odvar, právě naopak. Byl velmi podobný jednotkám, které pravidelně dostávají prvoligoví hráči z Olomouce. Byla tady nadšení, byla tady bojovnost, byla tady fotbalovost. Věřím, že jsme kluky něco naučili nového a my jsme se naučili zase od nich, jako zase tu poctivost k tomu tréninku a musím říct, že mají tady perfektně připravený areál a na takovým hřišti radost trénovat. Pro 20 hráčů byl tento trénink nezapomenutelným zážitkem, na který budou vzpomínat ještě dlouho. No, nějaké nové věci přibyly na tréninku. Hodně komunikace, trenéři, hráči, dobrý. A lepší záběr, takový úplně jináčí jako kombinace a všechno jináčí, no, než co trénujeme my. Pro ty kluky to bude určitě obrovský přínos. My jako trenéři si z toho taky vezmeme nějaké ponaučení. A já bych to přál dalším modilům, aby takovýhle tréninky využili, nebo tady tu akci využili vlastně. Vyzkoušeli si to s těma ligovými trenérami, protože to jsou to chlapi, kteří trénují jak reprezentační hráče, jo, tak vlastně ligoví hráče. Pro nás je to něco úžasného teda, jo. Projekt Gambrinusu Kopeme za fotbal ale nekončí. Už brzy se na Vysočinu znovu vrátí. Tentokrát si na některého prvoligového trenéra mohou těšit v okrese Jihlava.